Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych vás přivítal na tiskové konferenci u nás v Benátkách nad Jizerou. Svoláváme ji po delší době, protože jsme čekali na to, až budeme moci vyhodnotit loňský rok a nějakým způsobem už zmapovat situaci, která se týká roku nového. Chci vám poděkovat, že jste vážili cestu v těchto složitých podmínkách a já se vás budu snažit stručně seznámit s hodnocením loňského roku. Vy jste dostali na stůl zprávu, ze které můžete čerpat, pokud budete mít k některým věcem dotazy, přirozeně jsme připraveni odpovědět. Takže k tomu loňskému roku dá se říci, že nevybočil z let minulých, nepřišlo k nějakým kritickým situacím, nepřišlo ani k nějakým mimořádným kladným situacím, to je v té zprávě hodnoceno. Hospodařili jsme zhruba se 165 miliony korun, utratili jsme zhruba 153, ten 12 milionový přebytek, který tam vznikl, je proto, že nebyla proinvestována určitá část městské části obor, kde jsme chtěli udělat nové povrchy komunikací a vzhledem k tomu, že bylo zmařeno výběrové řízení různými odvoláními, tak tato akce bude realizována v letošním roce. To znamená, že jsme se pohybovali celkem v klidných vodách. Co se týče zastupitelstva, tak my tam máme 14 lidí za ODS, 4 za ČSSD, 3 za TOP 09 a 2 komunisty, ale tak, jak byste četli i ve zpravodaji, kde se postupně všichni představují, nepřenesli se sem zaplať pámbu ty manýry, které jsou v parlamentu nebo i v krajském zastupitelstvu a to zastupitelstvo pracuje jednotně, jako by řekl, jako téměř jako parta, to znamená, že se neosočují a všem jde hlavně o to, aby se řešily problémy města a nejsou tam patrné věci, které by řekli, ten patří tam a ten patří onam. Když se hlasovalo, tak naopak někteří, jak se říká, moji hlasovali proti, a někteří zase z opozice takzvané hlasovali pro, takže každý si tam vytvářel svůj názor. Nejdůležitější asi bylo, že jsme předávali komplexní hospodaření s odpady, to znamená svoz společnosti, která vyhrála výběrové řízení. Shodou okolností je to společnost AVE, která tady hospodaří na skládce a tam skutečně to hlasování probíhalo, takže nebylo patrno, kdo je z které strany. Jo. Takže ta situace po prvním roce toho působení nového zastupitelstva je taková, že nastala kontinuita s těmi minulými obdobími a zastupitelstvo se snaží pracovat pro město a to je opravdu dobré. Co se týče té části, která se týká správy majetku a investic města, tak tam jsme proinvestovali zhruba 54 milionů a ty investice, největší investice byly do komunikací, které byly zhruba 18 milionů. Druhou oblastí byly historické památky, kde jsme proinvestovali 13 milionů, tam se to týkalo dokončení parku. Týkalo se to opravy kočárovny a instalace nového lapidária ve sklepích zámeckého parku. To byly takové hlavní akce, které tam byly. Co se týče školství, tam došlo k výraznému posunu v kvalitě školy tady nahoře. Víte, že je v historické části, takže tam se proinvestovalo v minulém roce zhruba 12 milionů a týkalo se to hlavně teda dokončení půdní vestavby, kde byla spoluúčast evropských peněz, byla vyměněna druhá etapa oken v té škole a byla udělaná klimatizace ve školní jídelně. To byly takové nejdůležitější věci, pochopitelně tam byly rekonstrukce některých tříd a tak dále, které nechci tady nějakým způsobem zvýrazňovat. Důležité byly i investice v oblasti sociální, kde zkrátka jsme udělali nový azylový dům pro ženy a matky s dětmi a vytvořili jsme kulturní přístavbu u domova důchodců, který je zřizován městem, což je taková rarita. My jako město
zřizujeme domov důchodců, nad ním je domov důchodců, který je zřizován Středočeským krajem, takže a u toho našeho domova důchodců, který byl kdysi klasickým panelákem, jsme udělali kulturní přístavbu, tak aby se tam mohl scházet klub důchodců, aby i lidé z tohohle domova důchodců měli důstojný prostor pro scházení se. Takže tam v té sociální oblasti i ten azylový dům pro ženy a matky s dětmi nám pomohl v tom, že jsme vymístili tady z části pod zámkem bezdomovce, což je dobře i v této mrazivé situaci, protože teď bychom řešili asi jejich problematiku a příštím roce hodláme tuto část renovovat a tím by se dokončilo celé historické jádro města. Takže to jenom k těm lidem věcem, jinak pochopitelně to bylo takové období, kdy jsme se nadechovali do toho nového období, do kterého jsme si předsevzali dost velkých akcí, a takže my jsme připravovali dokumentaci, byla to hlavně dokumentace pro přístavbu polikliniky, byla to dokumentace pro vytvoření nového city parku v Benátkách nad Jizerou, dvě dokumentace tady pro to historické jádro, pro ten plajch a dokumentace, začali jsme s dokumentací pro plavecký bazén. Já myslím, že je dost otázek kolem této, docela to rozvířilo i veřejné mínění, ale my chceme, máme dokumentaci k územnímu rozhodnutí, máme vydané územní rozhodnutí pro tuto stavbu a připravujeme dokumentaci ke stavebnímu povolení. To stavební povolení by mělo být vydáno, pokud bude všechno v pořádku, v tomto roce a my bychom na základě těchto dokumentací chtěli připravit studii proveditelnosti, to znamená to, že za jakých podmínek by to město mohlo vystavět, to znamená bankovní úvěr, jeho splatnost a tak dále, protože nepočítáme, že bychom na to tu akci dostali dotaci a pak by to byla studie proveditelnosti, studie udržitelnosti, kde budeme vlastně dáme náklady, které by s tím byly spojeny a jakým způsobem by ty náklady ovlivňovaly rozpočet města a s těmito materiály zjednodušenými bychom chtěli předstoupit před veřejnost. Budeme uvažovat ještě o formě, jestli to bude anketa, bude to zřejmě anketa nebo jakési referendum, jestli můžeme nebo nemůžeme si vzít úvěr. Protože v současné době musíme sledovat i vnější podmínky, všichni vidíme, jak to ekonomicky vypadá v Evropě, jak to vypadá s naším růstem HDP, jak to vypadá s tvorbou státního rozpočtu a to znamená i z těch věcí, které to ovlivňují, to znamená sdílené daně a tak dále. A pokud nám občané dají k tomu souhlas, šli bychom do úvěru, tak abychom mohli tuto stavbu postavit. Bude to poměrně závažné rozhodnutí, ale říkám, bude to muset vycházet z celoměstského konsenzu, tak aby zkrátka tato věc se tady mohla realizovat. Jinak z těch dokumentací je velice důležitá příprava dokumentace mezi spojením městské části Kbel a Benátek nad Jizerou. Tam v podstatě existují dvě dokumentace, jednu, kterou tvoříme my pro Středočeský kraj. My jsme řekli, že Středočeskému kraji zaplatíme, protože on je správcem komunikace druhé třídy 2610 mezi Benátkami a Kbelem. A druhá je takzvaná náhradní benátecká varianta, která by se skládala z toho, že by po jedné části byl vystavěn chodník zhruba na úroveň konce Kbela, kde je jakási mezera mezi stavebními parcelami, kde bychom se dostali do ulice Pod Brdy, která je souběžná a tu chceme zrekonstruovat a tím pádem by byla vytvořena souběžná trasa podle Pražské, kde by děti mohly bezpečně chodit do školy a kde by i starší lidé pěšky i na kolách by se dostali bezpečně do Benátek. Ta 2610 tím, že tam jezdí velké množství kamionů a je poměrně dost zatížená, je to bývalá stará pražská, že jo? Tak tam je dost nebezpečná a je to pro nás základní prioritou.
Současně jsme se připravovali, nastal trošku posun ledových ker ze strany Středočeského kraje a chystá se rekonstrukce ulice Soumarová, což je velice důležitá ulice, která vede od mostu směrem k zimnímu stadionu. Je dost frekventovaná, je to třetí třída a tam chceme se spolupodílet na rekonstrukci se Středočeským krajem. Středočeský kraj by rekonstruoval povrch komunikace, my bychom zainvestovali chodníky, veřejné osvětlení a VAK zainvestuje vodovod nový, který by tam měl být. Takže tam to bude o spolupráci několika složek. Co se týče té části společenské ve městě, tak my jsme sledovali sociální situaci, věděli jsme, že vlastně dochází k navýšení cen o 4%, co se týká DPH, takže jsme se snažili udržet, co se týkalo městských poplatků a cen na úrovni roku loňského. Výrazně jsme se zasadili v představenstvu vodovodu a kanalizací o to, aby se nezvyšovala cena vody, tam se zvýšila jenom o ty 4%, jinak VAK nezvyšoval cenu vody. Co se týče Benátkách, my jsme měli dohodnuto s občany, jak se dělá ta restrukturalizace nájemného, tak my jsme ji o rok zpomalili, my jsme byli dohodnutí o různých, o nárůstech zhruba po 10 korunách za metr čtvereční za rok. My jsme to svým usnesením na prosincovém zastupitelstvu zmrazili, takže nájemníky nebudeme stát o nic víc než v loňském roce. Zároveň zůstaly na úrovni i ceny odpadů, zasvoz odpadů, zůstaly na úrovni i ceny ve školkách, tam jsme to trošku povýšili o 50 korun, protože rodiče si přáli rozšíření provozní doby, tak jsme na to reagovali, takže jsme vyhověli a zároveň si budou muset připlatit 50 korun. V současné době platí 450 korun, a i když náklady jsou zhruba 1800 korun měsíčně na žáka, takže město to, tuhle činnost výrazně dotuje. Zrovna tak zůstaly i zachovány ceny na kulturní představení, které dotujeme, takže není to v podstatě politika, která by měla být jako, když je tady vedení ODS, ale my sledujeme pochopitelně i celkové zadlužení, které vůči městu od občanů a věděli jsme, že tam jsou určité problémy někde, takže jsme se snažili i touto cestou víc stříc a tu cenovou hladinu zachovat. Co se týče té společenské části, snažili jsme se i o to, aby se lidi scházeli ve městě, to znamená, postupně se vytvořila tradice kulturních představení a akcí společenských, které ve městě jsou a které už získaly svou tradici. Jednak jsou to akce, které už měly tu předrevoluční tradici, 32. ročník tanců byl a byl 50. ročník BFA. A co se týče těch našich akcí, vy to máte v příloze, už loni byl 12. ohňostroj, 18. ples města, já bych to takhle jmenoval, 7. ochutnávka vín, já nevím, kolikátý byly zámecký slavnosti, udělali jsme už těch akcí tolik, že už získali svou tradici prvomájový jarmark a další. Takže v podstatě každý měsíc připravujeme něco, aby se lidi mohli sejít, aby se mohli potkat a pohovořit si. Nepočítáme v to akce, které jsou akce sportovní a tak dále, ty akce jsou tady, ten kalendář je velice nabitý a týká se to jenom těch akcí kulturních a společenských. Si myslím, že důležitá rozhodnutí, které jsme loni přijali, bylo, jak už jsem řekl, svoz odpadů. Dále to byly vyhlášky o hracích automatech, to znamená o výherních hracích přístrojích, kde jsme nejprve svým usnesením v srpnu omezili počet přístrojů, to znamená, že nerozšířovat dál, to jsme věděli, že hlavně Vietnamci tady chtěli rozšířit nějaké prostory v heren, takže jsme to omezili a v listopadu jsme vydali vyhlášku, která v podstatě omezila v jednotlivých hernách na dva hrací automaty v jedné herně. Pochopitelně se to nesetkalo s pochopením
provozovatelů, jak benáteckých, tak i těch cizích firem. Ta jedna firma, která není místní, dokonce se s námi, jak si právně dohaduje, poslala i stížnost na ministerstvo vnitra, kde my jsme teď odpovídali na to, co nás vedlo k této situaci. Vy tam máte ve zpravodaji na druhé straně, myslím, že to je vyhodnocení kamerového systému. My tady máme 14-kamerový systém a máme u něj naši obsluhu, která spolupracuje s policií, a to je ve zpravodaji. A tam zkrátka je i to, je to taková žlutá tabulka, myslím, hned na té úvodní straně, jo. A tam je podle charakteru, jak byly nahlášeny ty akce, takže tam se lze z toho vyvodit, že ta situace se tady nezlepšuje, naopak tou eskalací v severních Čechách, tím, že tady máme poměrně velkou romskou menšinu, nastalo i zneklidnění ve městě. Byla tady dokonce i jedna taková akce, kdy kulturní akce, která se jmenuje, kterou pořádá Roman Olaf, benátecký Střevíc, a poté byla zábava, a při té zábavě došlo vlastně dost kritické situaci na náměstí, kdy to už hraničilo s likvidací jednoho člověka tam, takže tady zasahovala policie, zasahovala tady záchranka, a potom my jsme teda dospěli k těm rozhodnutím, že musíme omezit ty zdroje té zhoršující se bezpečnostní situace. V současné době můžeme říct, že jsme domluveni s vedením policie České republiky, bylo tady oblastní vedení, že v případě, pokud by situace začala eskalovat, takže tady policie zasáhne, připravuje se i preventivní zásah ve spolupráci s cizineckou policií, protože tady máme poměrně dost cizích pracovníků a zastupitelstvo tuto situaci velice bedlivě sleduje a chceme, aby zkrátka aby se lidi nemuseli bát večer vyjít na ulici, když to řeknu v úvozovkách. Takže to byly takové ty důležité rozhodnutí, které byly, ty činy, to vyklizení plajchu, tady jsem mluvil, to byla velice složitá situace, kdy tady je jedna, když to řeknu v uvozovkách, dáma, která tady má určitou tradici, a my jsme potřebovali ji dostat do kulturního prostředí, a to, co tam bylo, ta periférie těch lidí, kteří tam byli s ní, tak to se podařilo zlikvidovat, a v současné době si myslím, že jsou v takových podmínkách, kterým nevadí ani tyto mrazy. Jinak v těchto mrazech vám můžu říct, že bezdomovci potíže nemáme, protože máme vlastní azylový dům pro muže, ve kterém je umístěno 6 lidí, což pokrývá tu benáteckou potřebu, když to řeknu v uvozovkách. A ty 4 bytečky, které jsou tady v tom domě, zase zaručují to, že i kdyby se některá žena jako vyskytla v nesnázích, tak ji můžeme ubytovat taky. Takže to jenom k tomuhle tomu. Co se týká problematiky, která je do budoucího období, je, jistě to všichni vnímáte, dopravní obslužnost, protože, jak se říká, kraj jede po své linii. Poté, když zjistil, že je určitá průšvihová situace, začal oslovovat obce, co se týče výběrového řízení na firmy, on vypověděl dopravním firmám smlouvy a pak teprve začal jednat s obcemi. Ovšem pro nás zatím nenastala situace, kdy bychom mohli spolupracovat. My chceme spolupracovat, to s důvodním, ale nemůžeme, protože kraj měl podle zákona vydat rozsah dopravní obslužnosti, nějaký plán dopravní obslužnosti. To, co vydal, není plán, vůbec neobsahuje integrovanou dopravu, to znamená, my nevíme, jestli autobusy ze Středočeského kraje budou muset zastavit, nebo budou muset se ptát hlavního města Prahy, jestli tam můžou vyjíždět. Tam bude docela složitá situace, protože pražská integrovaná doprava a středočeská integrovaná doprava zatím nenašli společnou řeč. Takže čekáme, jak se to bude vyvíjet ze strany kraje, a pochopitelně chceme, aby nedošlo k dopravnímu kolapsu. My jsme dopravním společnostem nevypověděli smlouvy, to znamená, že platí minulé zásady, které byly. My jsme v loňském roce zaplatili zhruba 750 000 za dopravní obslužnost, což není malá částka, a jsme připraveni garantovat to, aby ta takzvaná ostatní dopravní obslužnost, kterou zajišťuje obec, aby byla plně pokryta.
Další věc je, která tady hýbe teď trošku Benátkami a okolím, to jste všichni vnímali, nápad australské společnosti provést tady průzkumy na spalování spodních ložisek uhlí. My jsme to projednali na minulém zasedání rady. Rada vyslovila znepokojení na touto situaci a my s tímto nesouhlasíme. My víme, že pokud budou udělány průzkumy, takže už je to jakási smlouva o budoucí smlouvě k tomu, aby se mohlo začít těžit. A vzhledem k tomu, že tady máme výrazné zdroje pitné vody, nechceme, aby byly ohroženy. Takže to je jenom stanovisko města k této situaci. Pochopitelně náš ekolog tuto situaci sleduje a zúčastňuje se všech těch zasedání, které se kolem toho konají, a budeme se snažit spolupracovat s ostatními obcemi na tom, aby tento záměr se tady nezdařil. Další věc, která tady je, máme tady firmu Carborundum, teď už vlastně firmu Tyrolit, kterou vlastní rodina Svárovských. A firma Tyrolit tady připravuje novou technologii, kde se mají vyrábět kotouče s keramickým pojivem, porezní kotouče za pomocí technologie naftalenu. Jak víte, naftalen vydává určitou vůni, což znají hlavně muži, kteří byli na vojně. A my zkrátka jsme požádali v tom řízení, které nastalo, aby byla vypracována takzvaná velká EIA. Ta je v současné době dokončována a jednáme s vedením továrny i s majitelem o tom, abychom mohli vydat takové rozhodnutí, které bude adekvátní. My jsme tady měli minulý týden na návštěvě paní Antje Schwemberger Svárovskou, což je členka té rodiny Svárovský, kde jsme jednali o této záležitosti. Dohodli jsme se, že zastupitelstvo na svém výjezdním zasedání ve dnech 1. a 2. března se zúčastní vlastně jejich návštěvy, zúčastní návštěvy v jejich závodě ve Švacu, což je asi 40 km od Innsbrucku, kde se tato technologie používá již více než 20 let. Je to uprostřed 15-tisícového města. A my v podstatě na vlastní čivy budeme chtít vědět, co to znamená, jak si naftalen v provozu a naftalen mimo provoz a naftalen ve městě. Jo. Takže stavíme se k tomu zodpovědně a chceme, pokud by tato technologie, která je pro Carborundum a vlastně pro celou tu technologii, která se tam vyrábí pro výrobu brusiva, dost rozhodující do dalšího období, chceme, aby zaprvé byly zachovány pracovní místa, které tady jsou, a tím, že firma Svárovský už vzala firmu Carborundum pod svá křídla, to znamená, že zaručuje další tradici ve výrobě brusiva, musíme k tomu přihlížet taky a budeme se snažit, jak si rozhodnout, tak aby to bylo všechno v pořádku. Jinak se tvoří územní plán, o tom vám tady poví můj zástupce. Další takovou zajímavostí, která tady je, je, že víte, že jsme jednali o zrušeném finančním úřadu. Tady nastala situace trošku taková paradoxní, že nám bylo nabídnuto ke koupi zhruba za 2 miliony 800 tisíc. My jsme to v zastupitelstvu schválili, poslali jsme smlouvu podepsanou, načež nám bylo odpovězeno, že to je málo a že ten odhad si dělali oni jenom tak. Mimochodem, takže jsme začali jednat znovu, nakonec jsme dospěli s generálním finančním ředitelstvím ke stanovisku, že my to chceme využít hlavně pro základní uměleckou školu a pro veřejný zájem, takže v současné době už jsme podepsali smlouvu o bezúplatném převodu na město, s tím, že už vypracováváme dokumentaci pro využití toho prostoru, kde by měl být malý sálek pro cvičení základní umělecké školy, hlavně pro taneční cvičení, měly by tam být nějaké kabinety, měl by tam být i kulturní prostor, který by umožňoval i využití velkého sálu, který je v sousedství. To znamená, že tady vznikne moderní kulturně školské zařízení, které bude moct využívat i veřejnost benátecká a bude náhrada za koncertní sále, který jsme chtěli vybudovat v areálu základní umělecké školy, která mimochodem je přes ulici a to byla bývalá věznice, protože základní umělecká škola je bývalý soud a u toho byla bývalá věznice a
My jsme to začali rekonstruovat a statik zjistil, že to nelze zrekonstruovat. Ta stavba musela být zbořena a odstraněna, takže tohle je vlastně náhrada za ten sálek, který by tam měl být. A třetí taková věc, která je jakosi nemilá, minulý týden nám tady došlo k požáru vinice. Víte, že my jsme v Burčákové unii, protože tady máme 1,5 hektaru vinice a žák 5. třídy zdejší školy hodil petardu do prostoru vinice, kde byla suchá tráva a zkrátka zhruba 1/4 vinice vyhořela, když to tak řekneme, bylo zasaženo zhruba 870 keřů, což pro místního vinaře znamená poměrně dost velkou katastrofu, protože to bylo při teplotě, která se pohybovala při minus 10 stupních a teď budeme s napětím čekat, kolik těch keřů přežilo a kolik nepřežilo. Minulý rok panu Urbanovi všechno zmrzlo, takže nesklidil ani deka vinných hroznů, ale to zase na druhou stranu přišel požár, takže pro něj to je dost skličující situace a já doufám jenom, že příroda se pochlapí a že tato věc bude v pořádku. No a na závěr svého monologu zatím vás chci pozvat na sobotu. Tady máme druhý ročník masopustu, chystá se masopustní průvod z Dolních Benátek sem na nádvoří, bude tady program ve sklepích Benáteckého zámku, protože víme, jak to teď vypadá s počasím, tak se budeme snažit všechno to situovat tak, aby nám hlavně děti nepomrzly. Budou tady dvě divadýlka, bude tady hrát hudební skupina Tramský děs, bude tady občerstvení, myslím si, že bude tady i svatba masopustní, takže si myslím, že to bude i taková zase situace dobrá, kdy i v tomhletom počasí se lidé budou moct sejít a pobavit se. Takže to je z mé strany zatím všechno. Dobrý den, já bych doplnil pana starostu již avizovanou informací o územním plánu. Víte, že město se rozhodlo vypracovat nový územní plán. Podle stávající legislativy toto dělá, pro nás zajišťuje magistrát Mladé Boleslavy. My to platíme a pracujeme na tom, tak jsme teď ve fázi, tak asi v polovině toho celého procesu, kdy se upřesňuje koncept územního plánu. Viděli jsme ho minulý týden poprvé v digitální podobě a vlastně bude ještě jedno sezení takové užší komise nebo užší skupiny lidí, kteří se tomu věnují, této problematice ve městě. A poté by tento koncept územního plánu měl být rozeslán na dotčené organizace a také projednán s veřejností. Po tom projednání toho konceptu se zpracuje ten vlastní územní plán a to bude znovu projednáváno s veřejností, znovu s organizacemi. My jsme si vybrali trochu složitější cestu, právě proto, aby lidé měli více možností se zapojit a okomentovat to, co vzniká. Je i rychlejší cesta samozřejmě, ale to se nám zdála moc rychlá. Smutná zpráva je ta, že se po mnoha letech účasti v Lise nad Labem na regionech, na té výstavě cestovního ruchu, regiony, město nezúčastní. My jsme byli dohodnuti s organizátory tohoto veletrhu, dali jsme tam objednávku, dohodli jsme se na ceně, změnil se ten manažer, který to dělá a vlastně nás žádal po nás asi 2,5x větší cenu. Takže to jsme prostě odmítli, s tím já jsem s ním mluvil osobně, tak jsem říkal, že samozřejmě, když by nějakým způsobem to oni přehodnotili, tak jsme připraveni tam být, ale slíbil, že se ozve, neozvali se, tak asi nás tam nechtějí. Je to škoda, protože jsme vlastně tu expozici měli připravenou, mělo to být takové zviditelnění toho našeho lapidária, což je taková specialita, která v širokém dalekém okolí není a je zajímavá. Takže třeba příště. Připravovali jsme tady velký projekt nebo žádost na grant o propagaci města, to žel teda to jsme podali a nebyli jsme úspěšní z takových subjektivních důvodů z té druhé strany, tak jsme se rozhodli, že půjdeme cestou takových jednotlivých kroků.
V současné době se dodělává, finalizuje plán města, který potřebujeme jako podklad třeba k různým propagačním materiálům, ale také ho chceme dát dolů na burzu, aby lidé, kteří vystoupí z autobusu, tak aby se mohli podle toho plánu nějakým způsobem orientovat ve městě. Tento plán bude použit také na trhací mapě, kterou vydáme a bude k dispozici v IČku nebo v muzeích, tak aby lidé, kteří přijdou do města, si mohli, tak jak to znáte, utrhnout prostě papír A3 a na tom měli informace jak o městě, tak i ten plán. Také se připravují některé věci, další propagační věci. Chceme udělat novou skládačku a chceme, už se pracuje i na Leporelu, o zámku a o parku a je možné, že bude připraveno ještě druhé, které se bude týkat města jako takového a života v městě. Záleží to samozřejmě na finančních prostředcích, kolik do toho budeme moci dát, já věřím, že se to povede. V minulém roce vyšla publikace, to už jsem tady možná ukazoval, že ještě to jenom připomenu, kdyby vás to někoho zajímalo, Augustina Sedláčka, to je tohleto, tahleta brožura, překlad vlastně drobných německých prací o historii panství benáteckého a historii podnikání hraběte Thun Hohnsteina v Benátkách. Je to docela hezká věc, pak se samozřejmě můžete podívat, a kdybyste někdo chtěl, tak vám ji mohu i věnovat. Připravujeme další podobnou věc, která si myslím, že bude také velmi zajímavá. Zde strávil život a pracoval tady pan učitel Jiří Antoš, který kromě své pedagogické činnosti ve školách, tak také byl městským archivářem a velkým znalcem historie města a toho, co se ve městě dělo a děje. A vlastně spoustu věcí sepsal v různých článcích do místního tisku, do regionálních novin a tak různě i do odborných publikací. A my jsme se rozhodli, že tyhle ty věci, které jsou rozptýlené prostě a pro laika nedostupné, že je přepíšeme a vydáme zase v nějaké takovéto jedné brožuře. Takže myslím si, že to bude pěkná věc. Už máme asi 40 článků z různých témat, historie města, místopisu a tak dále. Ještě k tomu programu regenerace povím to, že jsme se přihlásili do soutěže, která má docela složitý název, já vám ho přečtu. Soutěž o cenu za nejlepší přípravu a realizaci programu regenerace městských památkových rezervací a zón za rok 2011. Přijela jsem komise, s kterou jsme strávili jeden den, která se šla do města podívat, žel v obrovské vánici, takže toho moc neviděli, ale myslím, že byli to tři lidé, kteří velmi kladně reagovali, moc jim tady líbilo, těšili se na léto, kdy přijedou určitě znovu. A jsme rádi, zatím máme neoficiální zprávu, že jsme se umístili ve Středočeském kraji na druhém místě, hned za Kutnou Horou. Tak to je určitě dobrý soused, tak jsme rádi a třeba to někdy příště vyjde. To je totiž celostátní soutěž, kdy se pak vyhlašuje v nadslavnostním setkání ve Španělském sále historické město roku. A vlastně tohle to byla taková ta nominace jakoby krajská. No, to je asi všechno. Snad jsem na nic nezapomněl. Jdu navážu ještě několik málo činností našeho městského úřadu. Již taky máme hotovou zprávu za činnost za loňský rok 2011, bohužel nás potkalo několik věcí, s jakýma jsme se nestotožnili, ale bohužel se s tím nedá nic dělat. Jedna z věcí, že byla u nás ukončena činnost vyplácení dávek hmotné nouze. To jste asi postřehli v médiích, že to přešlo pod úřad práce. To znamená, že od nás jedna zaměstnankyně přešla. Toto sídlo sídlí ve Vaničkově ulici. To je tady, když se vyjíždí z města, samozřejmě pro ty lidi bylo lepší, když to bylo u nás na městě, to je ta sociální situace je mapovaná, ať už našima zaměstnankyněma, nebo i naším městským centrem komplexní péče.
Další věc, co nám docela vadí a hlavně lidem, byla to činnost vydávání občanských průkazů. To znamená, že my jsme tady shromažďovali žádosti občanů a vozili je do Mladé Boleslavy. A následně jsme jim tyto občanské průkazy dovezli a oni si je mohli vyzvednout u nás na městském úřadě. Bohužel teď musí všichni si jezdit do Mladé Boleslavy. Takže tohle jsme taky nepochopili. Bohužel to tak dopadlo. Jedna z činností, co naopak zase po 10 letech se nám vrátila zpátky, to je vydávání rybářských lístků. To bylo vlastně před 10 lety také u nás na úřadě vydáváno, pak nám to odebrali, bylo to v Boleslavi a dneska zase zjistili, že bude asi lepší, když to bude u nás na městě, takže to je jedna z takových činností, co zase jde vstříc k těm lidem. Další věc, co se nás dotklo, je taky ponížení toho příspěvku na státní správu. Ten se nám ponížil celkem o 1 milion, z 6,5 milionu na 5,5 milionu korun. Další věc, jak zmínil pan starosta, to je vlastně ten náš městský kamerový dohlížecí systém. Bylo tam loni teda zaznamenáno asi 1400 činností. Myslím si, že se ta služba zkvalitnila a i ohlasy z místní stanice policie jsou jakoby kvalitní a pochvalují si to.